Čau lidi. Jo, je zase ožralej, jak obyčejně. Zlodej zlodejský, nebudeš mě urážet. Je to podvrh, je to kampáň, já to odmítám. Makáme, sorry jako. 11. přikázání Kalouska zní neprokážeš. Jo, je zase ožralej, jak obyčejně. Zloděj zlodějský, nebudeš mě urážet. Neodejdu z politiky. Takový zloděj zlodějský mě nebude tady urážet. Můžete mě i zabít, ale nebudu rezignovat. Pohoda. Můžete mě i zabít, ale nebudu rezignovat. Toto jsou praktiky STB. Vy jste mě splodili. Já pracuji zdarma. Kobliha, pohoda. Já pracuji zdarma. Jsem koblihař. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik, jako. Já ti dám pravou českou koblihu. Jakou mám politickou moc? Já to nevím. A máš tam donát, ty brďo. Vy jste jedna skorumpovaná pakáž. Já to považuji za mega podraz. Nejsem jako vy. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik, jako. Nejsem jako vy. Ale já vám pindíka ukazovat nebudu. Konečně jsme začali pracovat. Neuvěřitelné svinstvo. Já, naivní tehda, neskušený, hloupý, bohužel politik. Pan Kalousek asi šel si doplnit dávku. Než jsme netrafili ani do dveří, ani jsme nevěděli, co se děje. Já si myslel, že to bude lepší, ale vypadá to ještě hůř než předtím. Jako to vůbec nechápu. Dokonce jsem tam byl jako Hitler. Co já jsem ovlivnil? Marek Benda legenda. Není to pravda. Mě chtějí zlikvidovat, je to kontinuální a brutální kampaň proti mě. Není to pravda. Neumím dobře mluvit. A proč bych rezignoval? Proč? To by se vám líbilo všem. My chceme dovládnout, demise nesmysl. Nejsem jako vy. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik, jako. Vy jste mě splodili. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik, jako. Jsem koblihař. Vy jste mě splodili. Já pracuji zdarma. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik, jako. Neodejdu z politiky. Takovou radost vám neudělám. Já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik, jako.